Hezký den, přátelé. Mám tady pro vás horoskopy na duben 2024 pro všechna znamení. Měsíc začíná retrográdním umístěním Merkuru až do 25. dubna. 8. dubna je zatmění slunce v Beranu a 23. dubna je úplněk ve Štíru. Vrcholem měsíce je 20. duben, kdy se Jupiter setkává s Uranem na tranzitu plném překvapení a možností. Beran Tento měsíc po vás bude vyžadovat odvahu, ale přesně v tom vynikáte. Začnete měsíc s pocitem vášně, nadšení a připravenosti vyrazit. Severní úzel září ve vašem znamení. A se zatměním slunce Berana 8. dubna jste nezastavitelní. Je váš čas zazářit, ale nejprve musíte odstranit odpor ze svého elektromagnetického pole. Zatmění katalyzují změnu. Toto konkrétní nabízí jedinečnou příležitost změnit svou životní trajektorii. Pokud se vydáte na novou cestu, přijměte změnu s odvahou a srdcem. Merkur je retrográdní ve vašem znamení 1. dubna. Zálohujte si počítač, provádějte technologické opravy a před odesláním si každý e-mail dvakrát přečtěte. Přijměte nové nákupy jako upgrady. Považujte je za indikátory vašeho duchovního procesu zvyšování úrovně. Mars se 10. dubna setkává se Saturnem, což omezuje váš pohyb a zesiluje reakce na stres. Zároveň to znamená rozhodovací bod pro pokračování v upevňování závazků nebo podepisování smluv. Pokud se podáte odvíjejícím se změnám ve vašem životě, můžete se vyhnout případným konfliktům. Pamatujte, že jste omezeni pouze svými strachy. Profesionálních příležitostí je mnoho, protože slunce svítí ve vašem znamení až do 19. dubna. Nedovolte úzkosti, aby vám zabránila natáhnout ruku a uchopit je. 20. dubna vliv oslavované konjunkce Jupiter-Uran v Bíku pomáhá nastartovat vaše finance nárůstem hybnosti pro vytváření nových toků příjmů. S úplňkem štíra 23. dubna se zaměření přesouvá z podnikání na potěšení můžete se cítit naplněni vášní a láskou, když Venuše vstoupí 29. dubna do smyslného býka a vášnivý Mars vstoupí 30. dubna do vašeho znamení. Býk 19. dubna začíná váš nový rok, když slunce vstupuje do vašeho znamení. Je to čas na průlom a nový začátek. Nejprve se budete muset trochu vyřádit se zatměním slunce Berana 8. dubna, abyste měli dostatek prostoru na přivítání darů ve smíru. Toto zatmění katalyzuje pohyb ve všech oblastech vašeho života. Čas stát na místě uplynul a vy jste připraveni pustit lidi, místa a věci, které překonali svou užitečnost. Merkur retrográdní 1. dubna berte tento čas jako jedinečnou příležitost k meditaci nebo tvoření. Božská inspirace může změnit váš život. Retrográdní cykly nám umožňují přemýšlet o životních zkušenostech a připomínají nám sny, které jsme opustili, nebo cesty, po kterých jsme se nevydali. V tomto procesu se můžete znovu spojit s lidmi, kteří hráli roli při utváření raných životních rozhodnutí. 10. dubna se Saturn a Mars setkávají v rybách a přinášejí energii oddanosti přátelství nebo profesnímu spojení. Saturn nás odměňuje za to, že čelíme výzvám čelem, takže přijměte překážky jako příležitosti k růstu expanzivní Jupiter a elektrizující Uran se ve vašem znamení setkávají 20. dubna, den poté, co slunce vstoupí do býka. Jaký čas být naživu? Tento transit naznačuje dokonalost, kreativitu a invenci. Věnujte čas brainstormingu, kreslení nebo psaní záměrů svého srdce užijte si možnosti a sněte ve velkém. Andělé poslouchají. Úplně k veštíru 23. dubna zvýrazní napětí ve vztazích, které se obvykle skrývá ve stínu. Není čas zdržovat se vyjadřováním obav. Láska bude sladká a sentimentální poté, co Venuše vstoupí 29. dubna do bíka. Pokud jste svobodní, můžete cítit obnovený pocit míru ohledně trajektorie vašeho milostného života. Blíženci: Jak definuješ úspěch? Činnosti, které jsou pracné, nikdy nejsou vaší cestou k naplnění. Vyžíváte se v činnostech, ve kterých je jediným účelem vaše potěšení? Pokud ne, Považujte to za svůj úkol pro tento měsíc. Zatmění slunce v Beranu 8. dubna vás nutí představit si novou realitu, ve které váš úspěch závisí na vaší radosti. Když se Mars 10. dubna v Rybách setká se Saturnem, může dojít na vaší reputaci společensky i profesionálně. Jednejte čestně a budete odměněni za to, že jste k sobě věrní. Je to společenský měsíc z Venuší v Beranu od 4. do 29. dubna a nečekané události vám umožní spojit se s lidmi z vaší minulosti. Za retrospektivu společenského života můžeme poděkovat retrográdnímu Merkuru od 1. do 25. dubna. Přátelé mohli přiletět do města na návštěvu nebo si naplánovat prodlouženou individuální návštěvu. Přijměte pozvání, mohou vést ke vzácným vzpomínkám. Čtete správně, Merkur je většinu měsíce retrográdní. Zamyslete se nad aktivitami v roce a upravte své plány podle potřeby. Přehodnoťte cíle stanovené na začátku roku. 20. dubna vám konjunkce Jupiter-Uran ukáže záblesky budoucnosti, kterou spolu vytváříte s vesmírem. Sněte, zapisujte si a představujte si život za hranicemi vašeho praktického myšlení. Nyní je čas zpřístupnit své vizionářské schopnosti. Jaké změny byste chtěli projevit? Dubnová astrologie zdůrazňuje spíše já než my, a to díky severnímu uzlu v beranu. Ve vztazích možná toužíte po větší individualitě, naplnění vlastního poháru by mohlo posílit vaše vztahy, zvláště jakmile slunce vstoupí 19. dubna do býka. Věřte ve schopnost lásky růst oslavit nové začátky. Rak. Jako kardinální znamení máte iniciativu a tah, takže můžete být netrpěliví. Astrologie tohoto měsíce vás přenese do prostoru mezi sférami, kde budoucnost je minulostí a přítomností. Již jste svými myšlenkami, pocity a modlitbami uvedli záměry do pohybu. Nyní se soustřeďte na přítomný okamžik a dejte ze sebe vše. Pokud se cítíte frustrovaní, přesuňte pozornost, uvolněte se a užívejte si, kde jste. Merkur je retrográdní od 1. do 25. dubna a vrhá reflexní světlo na vaši kariéru. Zálohujte si počítač, upgradeujte zastaralou technologii a zkontrolujte veškerou korespondenci. Je to skvělý čas na to, abyste se znovu podívali na nedokončené projekty nebo se znovu spojili s kolegy z minulosti. Latentní sny by se mohly dostat do vašeho vědomí jako možnosti k přehodnocení. Po 25. dubnu budete vědět, Zda tyto cíle sledovat. Zatmění slunce v Beranu 8. dubna zapálí transformaci a nabízí příležitost zahájit nový začátek ve vaší kariéře. Energie tohoto zatmění spolu s retrográdním odrazem Merkuru naznačuje, že jste připraveni na smysluplný život. Jakmile se probudíte, není cesty zpět. Budete dál růst. I přes nepohodlí, konjunkce Jupiter-Uran 20. dubna přináší vzrušující vývoj a náhle poznatky. Tato vesmírná událost se může shodovat s rozšířením vašeho sociálního okruhu. Můžete provést brainstorming nebo zahájit projekty s ostatními ve skupině. Přijměte flexibilitu a zůstaňte otevření neočekávanému. Úplně k štíra 23. dubna vzbuzuje hluboké emoce a pomáhá přinášet osobní odhalení. Romantika je převládajícím tématem, zvláště pokud zůstanete otevření nedokonalé lásce. Konec konců je to jediný druh, který můžeme v této lidské zkušenosti mít. Lev. Duben přináší příležitosti k seismickým změnám, protože životní okolnosti roztahují vaše ego za jeho komfortní zónu. Měsíc začíná zatměním slunce v Beranu 8. dubna ohnivým vlivem, který vás připravuje na změnu. Jste připraveni vytvořit něco velkolepého, následovat vaše srdce. Zatmění nabízí uvědomění, které umožní vašemu egu zaujmout zadní sedadlo, po kterém touží vaše srdce. Jste připraveni vytvořit něco pozoruhodného, pokud můžete sledovat to, co vás skutečně posouvá. Vrcholem měsíce je 20. duben, kdy se nadšený Jupiter setkává s elektrizujícím uranem k tranzitu plnému překvapení a možností. Tento tranzit vrhá konfety do vašeho kariérního sektoru, takže je čas na oslavu. Bez ohledu na to, co se stane, něco nového začíná. Vaše budoucnost volá. Vesmír vás probudí a nasměruje vás na cestu plnou inspirace, než jste si kdy dokázali představit. Merkur je retrográdní od 1. do 25. dubna, což z něj činí měsíc intenzívnějších emocí s nostalgickými mezihrami. Vstup slunce do Bíka 19. dubna přináší uzemňovací vliv. Tato fáze vyžaduje vyvážení pracovních nároků a potřeby odpočinku. Úplně k štíra 23. dubna stiskne tlačítko pauzy a vybízí vás, abyste zpomalili a vychutnali si přítomný okamžik. Užívejte si čas venku s blízkými, prohlubujte rodinná pouta a pěstujte nové projevy lásky. Netvrdím, že je to snad lunace, ale procházení srdce pumpujícími zážitky vám otevírá spojení v jinak izolovaném čase. Konec konců severní úzel Chiron a Merkur v Beranu mohou povzbudit sebedůvěru a divokou nezávislost. Panna Husy létají ve formaci ve tvaru V, aby se navzájem podporovali Vzor letu snižuje odpor větru a umožňuje jim sledovat jeden druhého. Je to synchronizace, která symbolizuje ducha spolupráce a společenství, být součástí kmene. Tento měsíc si pamatujte, že nejste sami. Na začátku měsíce by se během Merkurovy retrográdní stanice 1. dubna mohli vzbudit pocity izolace nebo osamělosti. Jsme také v intenzívním období od 25. března do 8. dubna a bolestněji si uvědomujeme strasti ve vztahu. Neopouštějte víru, věci se přizpůsobí, jak se rozhodnete reagovat na obavy nebo obavy svých blízkých. 8. dubna zatmění slunce zdůrazňuje finanční záležitosti, takže je čas soustředit se na organizaci. Věnujte se úkolům souvisejícím s daněmi, papírováním a plány nemovitostí. Pokud vás detaily zahlcují, odborná rada by mohla přinést vítanou úlevu. Být připraven se liší od mít obavy. Uzemněte se v přítomném okamžiku a dýchejte. Tato praxe vám může pomoci změnit perspektivu od nepořádku ke klidu. Astrologie tohoto měsíce signalizuje prudký nárůst vaší kariéry. 20. dubna se Jupiter setkává s Uranem na dobu vynálezů a vynalézavosti. Tento tranzit inspiruje víru v sebe a v dobro vesmíru. Můžete si osvojit novou vizi své budoucnosti, plnou dobrodružství a mezinárodní expanze. Vaše vztahy se proměňují. Venuše v Beranu vám pomůže pochopit, čeho si v partnerství vážíte a nemusíte se spokojit s průměrností. Díky retrográdnímu Merkuru to považujte za čas pro sebereflexy a růst. Můžete být otevření k odstranění jakéhokoliv nepodporujícího studu nebo viny a uvítat úplný zážitek lásky. Váhy Zapněte si bezpečnostní pásy, váhy, duben vás vezme na projížďku kaniony minulých vztahů, temnými tunely vašich strachů a podél břehů vašich tužeb. Připraveni na dobrodružství, Přijměte změny vedoucí k radikálnějšímu zážitku harmonie, ukotvenému v bezpečí, které cítíte, když posilujete své hranice. Retrográdní Merkur vyvolává vzpomínky z minulosti od 1. do 25. dubna. Zatmění slunce v Beranu. 8. dubna vám dává pozvánku k životu bez omluvy a zároveň zachování jemného tance diplomacie, který definuje váš styl komunikace. Zatmění slunce se setkává s Chironem, mentorem, jak vás mohou minulé zkušenosti se zraněním, osamělostí nebo zklamáním naučit, jak milovat záměrněji? Tento vliv pomáhá katalyzovat nový začátek ve vašich osobních a profesních partnerstvích. Je čas zaměřit se na pěstování vztahů, které odrážejí vaše skutečné já a podporují váš růst. Označte si 20. duben v kalendáři jako Den inspirace. Když se Jupiter na nebesích setká s Uranem, náhlý průlom nebo nečekaná příležitost může změnit vaši víru v magii. Můžete dostávat finanční zprávy, dozvědět se o kariérní příležitosti partnera nebo mít duchovní průlom. Přijměte zázrak tohoto tranzitu s vědomím, že vás může dovést ke kvantovému skoku. Přesun slunce do Bíka 19. dubna zahajuje období uzemění, umění a smyslnosti. Úplněk štíra 23. dubna přivádí vaši pozornost k financím s důrazem na emocionální a duchovní aspekty prosperity. Tento úplněk osvětluje potřebu disciplíny ve výdajích a oddanosti dlouhodobému finančnímu cíli. Přijměte svou ochotu požádat o podporu v případě potřeby. Nejsi sám. Štír Duben vás přenese přes Prahy a provede portály. Jako znamení spojené s povstáním jako Fénix s zrozením. jste vybaveni více než většina ostatních, abyste se mohli opřít o transformační potenciál tohoto měsíce. Otevřete tedy svou mysl, abyste objevili novou vizi svého života a otevřete své srdce pocitování různých vln emocí. Měsíc začíná zatměním slunce v Beranu 8. dubna, což signalizuje posun, který může změnit váš každodenní život může přinést překvapivou odpověď na zdravotní problém, novou pracovní nabídku nebo zdravý návyk. Upřednostněte zdraví a vztah před síly a objevte kořen odporu, pokud se necítíte inspirováni k péči o sebe. Toto zatmění je výzvou k akci a vybízí vás, abyste přehodnotili své každodenní rituály pro naplňující a vitálnější život. Nejdůležitější tranzit měsíce konjunkce Jupiter-Uran 20. dubna září ve vašem sedmém domě partnerství. Toto planetární zarovnání se děje každých 13 až 14 let což naznačuje náhlé posuny, inovace a poznatky. Setkání těchto dvou planet může korespondovat s otřesy ve vašem milostném životě nebo s novou vizí vašeho vztahu. Základy vašeho manželství mohou být v pohybu, což umožňuje lásku, která se cítí více podporující nebo svobodnější úplně k štíra 23. dubna na vás svítí obřím reflektorem a může to být okamžik celého kruhu, kdy získáte jasno o zážitku. S měsícem ve vašem znamení je vaše intuice na vrcholu a můžete se cítit vedení předky, průvodci nebo pomocníky. Jděte hluboko do meditace, abyste se spojili se svým duchovním Podpůrným systémem objevujete nové stránky sebe sama a oslavujete své stíny. Střelec, mým záměrem pro vás tento měsíc je, abyste cítili radost z lásky, která vám rozšíří srdce a rozproudí krev. Učíte se o vztazích. Díky hlubokým spojením nebo zklamáním tohoto měsíce. Je čas vyhřívat se ve vděčnosti za spektrum emocí, které máte k dispozici. Za tento zážitek můžeme poděkovat zatmění Slunce v beranu 8. dubna. Zahrnuje planetu Chiron astrologický indikátor toho, jak kompostujeme bolest do smyslu života. Chironův vliv naznačuje, že právě teď přijímáte misi. Nový způsob, jak sdílet své dary s ostatními způsobem, který sbírá uznání. Venuše vám pomáhá přitahovat příležitosti ke splnění této mise, když se pohybuje beranem od 4. do 29. dubna. Očekávejte intenzitu v prvním dubnovém týdnu následovanou moudrostí později v měsíci. Jak se slunce pohybuje beranem, zve vás, abyste se věnovali svým vášním. Tento vliv podporuje lásku a kreativní vyjádření, což z něj činí plodný čas pro psaní, produkci a umělecké odbytiště. Je to také vhodná doba pro hravé zásnuby, trávení času s dětmi nebo vítání nového života na světě. Konjunkce Jupiter-Uran 20. dubna přináší vzrušení do vašeho života a aktivuje nové možnosti ve vaší práci. Až budete zvažovat svou pohodu nebo úroveň stresu, identifikujte způsoby, jak by vám technologie mohla pomoci dosáhnout větší rovnováhy a prostornosti ve vašem čase. Mohl byste požádat o pomoc s řízením projektů? Tento tranzit přináší náhle posuny a průlomy. Pokud jste měli zdravotní problémy, můžete v tomto tranzitu objevit nový lék. Úplně k štíra 23. dubna vás volá do klidného prostoru k léčení. Na konci měsíce vaše podvědomí potřebuje pozornost. Pozitivní je, že vaše intuice je naladěna na pravdu a je připravena nabídnout vodítko. Kozoroch Neomezený, na začátku tohoto měsíce budete potřebovat nějakou motivaci, když se 8. dubna posuneme k zatmění slunce v Beranu. Navíc je Merkur od 1. do 25. dubna retrográdní, takže je měsícem nostalgických konverzací, hlubokých emocí a někdy i zmatku. Když Venuše 4. dubna vstoupí do Berana, rozáří váš sektor domova a rodiny. Venuše září teplem a kreativitou a vybízí vás, abyste zvážili změnu svého životního prostoru. Tento vliv vám může pomoci přiblížit se k blízkým nebo vyřešit rodinné konflikty. Zatmění může katalizovat konce a začátky, můžete zažít změnu ve svém životním prostředí nebo s rodinnými příslušníky. Toto zatmění může přinést náhlá odhalení, která vám umožní rozpoznat. Co vám může pomoci cítit se více podporováni těmi, které milujete? Konjunkce Jupiter-Uran 20. dubna zažehne elektřinu ve vašem milostném životě a vytvoří prostor pro romantickou eskapádu na konci měsíce. Je to hravý vliv, který zesiluje vaši představivost a aktivuje kreativitu. Použijte tuto energii k podpoře snu nebo uměleckého úsilí. Zvažte trávit více času s dětmi, abyste získali další inspiraci. Když v slunce 19. dubna vstoupí do bíka, je čas užívat si života a nenechat se zatěžovat problémy. Štírový úplněk 23. dubna vám pomůže. Prohloubit vztahy s přáteli nebo se spojit s novými lidmi. Je to vhodná chvíle, kdy se zbavíte dřívějšího zranění a znovu potvrdíte svou ochotu cítit radost. Vodnář Tento měsíc používejte svá slova opatrně, protože váš hlas bude rezonovat silněji. Merkur se celý měsíc pohybuje asertivním beranem a upadá do retrográdnosti. To znamená, že je čas zamyslet se nad minulými rozhodnutími a vrátit se k rozhovorům, které se nikdy nezdály dokončené. Během toho bouráte všechny zdi, které jste postavili, abyste chránili své srdce před zraněním. Nyní máte možnost vpustit do svého života. Ostatní smysluplnými způsoby. Venušin vstup dobera na 4. dubna naznačuje dobrosrdečné rozhovory a spojení s přáteli. Je to také užitečné pro vyjádření myšlenek. Tento vliv můžete využít k přepracování svých profilů na sociálních sítích nebo k plánování večírku. Vyhněte se však přepracování, protože věci jsou během zatmění a retrográdních cyklů intenzívnější. Zatmění slunce v Beranu 8. dubna katalyzuje změnu prostřednictvím náhlých vhledů nebo odhalení. Objevujete informace, které by mohly změnit vaše myšlení nebo spochybnit předsudky. Toto zatmění by také mohlo přinést změny ve vašich vztazích se sourozenci. Konjunkce Jupiter-Uran 20. dubna probudí váš domácí život, což naznačuje kreativní vlnu designu a dekorace. Otevřete svou mysl a zvažte jiné perspektivy rodinných záležitostí, zvláště pokud procházíte náročným obdobím. 19. dubna slunce vstupuje do bíka a vybízí vás ven, abyste si užili přírodu. Možná je čas udělat nějaké terénní úpravy nebo aktualizovat exteriér vašeho domova. Úplně k veštíru 23. dubna vás žádá, abyste si znovu představili svou kariéru. Retrográdní Merkur vám umožňuje vidět minulost s větší moudrostí. Během této doby se dokonce můžete znovu spojit s bývalými kolegy nebo spolupracovníky. Je to rozhodující okamžik opustit minulý sen a připravit se na otočení stránky k nové kapitole. Ryby Chtít a toužit pramení z různých kořenů. Cítíte ten rozdíl? Etymologie slova touha znamená zhvězd. Když po něčem toužíme, část z nás věří, že se to splní. Chtít na druhou stranu znamená nedostatek něčeho. Pocit chtění nepřichází vždy s očekáváním mít. Tento měsíc bude Merkur od 1. do 25. dubna retrográdní. Budete cítit všechny touhy, především materiální, soustřeďte se na ty, které jsou ve vaší schopnosti projevit. Když Venuše 4. dubna vstoupí do Berana, budete magnetem pro finanční příležitosti, můžete přistupovat ke svým financím s obnoveným oceněním svého talentu. Je to skvělý čas zvážit otevření nových zdrojů příjmu nebo investici do osobního rozvoje. Zatmění slunce v Beranu 8. dubna dále zdůrazňuje témata finančního zdraví a růstu. Zatmění slunce otřásají našimi základy a vy hledáte nové podpůrné struktury, kterých byste se během této změny mohli držet. Toto období může přinést Překvapivé příležitosti ke zvýšení úspor nebo vás vyzve k předefinování vašich výdajových priorit. Konjunkce Jupiter-Uran 20. dubna předznamenává vzrušení, protože nové nápady a poznatky naplňují vaši představivost. Toto sladění, podnětí, náhlá odhalení, kreativní nápady a nekonvenční strategie řešení problému. Otevřete svou mysl novým způsobům myšlení a spojení s ostatními, možná prostřednictvím technologie, nebo se více zapojte do své komunity.